Бостоне. Šta? Myslím, že jsem, nevím, jestli jsem teda dost jako zralej na atletickou realistiku, ale uvidíme. No, to se snad se střelí a pojď bohu. A my si prostě nastav toho správně ty munici, jo? No, tak mám nějakou airtouch, že jsem si měl dělat. Asi ho neberu, já jsem to posledně nepoužil. A nebo taky, tak já si ho tam dám, ještě jako odhodím, to je fakt. Ne, normálně stalo se mě, teďka jsem zahal zase devítku a zase na začátku bomby. Abych jako byl rychlejší a zabil jsem vlastně dvě jednotky, jo. Musíš se dělat, nebo děláš, jestli to to víc. Ještě, ale ještě bez sniku, teda jsem to dělal. To bude moje další premium video, já jsem potřebuji. To by se nesrstně, no, že jsem mu letadlo, jo. Já ho vidím, no. A BF4 je teda, pokud se nepletu, tu trošku upgear. Myslím, že to je 3-7 už, no, což ještě vlastně jde. Což ho mám, to je taky 20. Tak jdem na ty vozidla, jakoby doleva. Mám stoupit. No tak to stoupám, ale jakože stočil bych trošku doleva, tam jsou nějaké vozidla podle mapy. Často mě piču trefím s tou bombou v té realistice, jako. No, to není vlastně na měli, což co? No právě. To může tady na základ, no, ještě. Tam asi nedolítnem teda, jako. Počkej, jsou ještě nějaké po cestě ty, co jsou základní, no, tam jsou ty pozemní jednotky právě, co vidím na mapě. Jakoby H11. Už ho vidím. Jsou medium tanky, jo. Hele, SBRčko. Jdem proti Aniku. Jo, mám akci a kompletní. To je Spitfire. Musíš být vysoko, jinak to prdeli. Já stoupám, ale zároveň jako těžkou hodím bombu z 5 kg a něco trefím, že? Ale co kdybychom pohodili bomby ještě po tom SBDčku? Ne, hele, Bofor, víš jo? No jo, ale už na drama, ty jo. PBčku, Katarina, nalevo. Jo. Jo, na základy, jo. To stačí na základy. Co? Počkej, já přemýšlím to. Nebo hodíme bomby? Tak už jsme skoro těch vozidel, ty vole, jako. Tak jo, no ale tak já to vozidlo trefím jako z týhle výšky. Stejně tam jedno letičcí, když to zhodí jako. Hele, Blenheimer je přímo proti nám. Vlastně. Typhoon je dole. Já to naměřím tak jako. Jdeš na ty jednotky teda dole? Já to tak jako naměřím dolů, směrem. Tak já bych jako... Zhodím to a jdu nahoru, ale... Tak to vždycky, když zoomem dolů, tak by to měl cvik, ne? 36 napravo. Tareky, 36 napravo. Jo, vidím to, vidím to. Kam letíš? Kam, kde jsi ještě? Vodem od tebe. Aha. Tak letím to Typhoon, jo? No to jsem chtěl taky, já pak si mě vyplašil. Že ten Typhoon letí ke kámošům, aby na nás zautočili. Tak to stačíme zpátky a to, tady jsou Buforty. Musím se nechat vyprovokovat. Já letím na toho Blenheima. 60... Ale to je PBčko, počkej, to vypadá dobře, to se vrací na základnu pro bombu. 4K, Blenheim je tady ještě dole. Já jdu na to PBčko. Jo, jo, půjdem oba. Já zkusím toho Buforta ještě vylekat. Zkuzo. To PBčko se podle mě vrací pro bomby. Snížíme rychlost tady dolů. No, to je hřečně vepředu. Tak dostal hity, je tvůj. To hlavně mě tě znesl střelil. Všichni máme track record. Ale bylo 536, co tady letí. Ty vole, jsem, dal jsem jí hity. Tak, já jsem zničil 536, co šlo po tobě. Ne. Já ještě nemám tu... Mě uvítá to bebejčko. Já jsem zapálil. Ty. Dneska bude aspoň asistence. Jo, asistence dobrý. Tak, ale jsem nízko a Typhoon jde po nás. Nimi. Točím pod něho. A on jde po mě, respektive.
Tak točkej mě, jo. Já už jsem přiletěl, jsem jo? Točil pod něho, letí na tebe. Já to nesmím otočit, jo. Neulítáš. Dal jsem hity, dal jsem hity nějaký. Ježiš, P40 z boku, ty vole, co prdovi. Po P40 jdu. Stočím to dolů. Ši, to mě přetočí hajzlo, bo to mě přetočí P40. Kde je, kde je, tady. On v zádech. Hity a P40 ne e. To, ten Typhoon je takový, jo? Já vím, já hituju tu P40, no. Ale... Já zkusím to Typhoon. Jo, potom je další, tak já to točím dál, abych si měl čas. A mě rozbito, ty vole. Snažím se. Jo, to se otočil do strany. Už tam kulomet, víš, takže já už jsem zapálil. Paři? Já nevím, ty vole, on něco jde. Kruci, to je, ten Typhoon. Ten Typhoon. Když ani mrtvej, vole, teď už mu šel nikdy jiný, vole. Hitnul jsem ho, ale... Ty vole, ta P40 furt letí, parchant. Ne, už padne, to je moje. Dostala kritika, vole. Ty vole, kurva. A to Typhoon zabito, jo. Jo, tak já jsem si myslel, že ty ta P40 dohoří, je, nikdo mi udělal. Nehořel, ty vole, já jsem tě zabil, vole. Ty vole. Jsi nehořel, ty vole. Hořek jsem si uhasil, parchan. No. Každopádně, nemám už tady kanonu náboje. Já se letím na toho Beauforta, takže ten je na jejich letišti, takže to na to sedu. No, tak taky jdeme jít letadla, je to v pohodě. No, já mám do kanonu 15 nábojů, no, ještě. Hele, Typhoon tam furt týká. Tak oni tam jsou dva, ty vole, jak snad to zvládnou. Hele, ten Beaufort tu zlítá. Jo, jo, jdem bacha, co na tebe, jo, nelekni se. Ještě bys mě mohl chtěl srazit, aby byla kompletní zábava, ale furt startuje. Ty vole, bacha, oni se střelili Ačka, ježiš, oni šli po něm, ty vole, to jsou moc asi dva už na nás. A Beaufort by neměl mít dopředu munici. Ne, to je bombardér. Už hoří. Točím pryč, co dělat ještě bacha na to, jo? Aha, šup. Byl jsem akorát hitýš, Mejdovi, já už mám jenom kulomet totiž. No, on zhoří kolem. To ještě, jo, s mám asistenci akorát, kurva. Ochala proti letecku. Ten Typhoon tam lítá nad tým letištěm, šmej. A je to sráč, ty vole. To už ty kdy pěkný, jako. Vole, ne, ne, ne. Jo, hele, Typhoon chcípl. To zbyl. Ne, BF-ko zabilo, vaše. Mohli být mrtví všichni, já ještě jedný. A teda si nenastoupil, že byl konec. No, bude. Dobrá práce, ty jo. Ty jo, to bylo easy kill. Jsi jako rozhodoval docela. Jo, jo. Tak to je akorát vůbec nám nalítaný, jo. No, by tam nezabili to Typhoon. Ty vole, ale víš, kolik mám vehicle research, i když jako jsem moc to neudělal. No. Mám 5500 v Hitler Search. Pěkný. To realistika, vyhráli jsme, máš pár zásadů, ne ty. Tak já jsem měl 3 asistence. No víš, já mám 4 kily, mám 11480 v Hitler Search. Dodělal jsem si PF 100 F1. No, já vyzkoumal jsem G50.